Stále více občanů a hlavně podnikatelů projevuje zájem o vyhrazené parkovací stání nedaleko svého domu nebo provozovny. My chceme vlastně vytvořit postupně celkový systém parkování v Prostějově. De facto začali jsme od centra města a tato pravidla, která budou přístupná na webu města, si může tedy každý prostudovat a může požádat, ať je to fyzická osoba nebo právnická osoba, tak může požádat o vyhrazené parkovací místo. První vyhrazená parkovací místa vznikla na Žižkově a Pernštinském náměstí. A nyní rozšiřujeme tu možnost na další ulice. Tady mám třeba Kostelecká, Olomoucká, Plumlovská a potom jsou to ještě další, je to Brněnská, Hlaváčkovo náměstí, Knihařská, Skálovo náměstí. Takže to centrum města už de facto z části je obsazené, ale budeme postupně, protože musíme všechno konzultovat také s dopravním inspektorátem, tak budeme postupně přidávat další ulice, kde třeba mají zájem, řeknu, podnikatelé mít vyhrazené parkovací místo u své provozovny. A proto jsme tam zahrnuli třeba ulice, jako je Plumlovská a Kostelecká, kde ta situace je celkem tristní, protože je tam spousta provozoven a je potřebné to parkování nějakým způsobem řešit a řeknu, vyjít podnikatelům také vstříc. Parkovací místo na kalendářní rok bude stát v první zóně 10, ve druhé pak 8 tisíc korun. V loňském roce koupil Zlínský kraj budovu, která stojí přímo naproti Baťova mrakodrapu. Aktuálně se v ní nachází archiv a některé kanceláře úřadu. Také ji využívá Krajská centrála cestovního ruchu, Energetická agentura a Evropská kulturní stezka svatých Cyrila a Metoděje. Samotná ta koupě byla velmi povedená a vývoj, aktuální vývoj, když sledujeme trh v inflaci, trh s nemovitostmi, tak nám dál jednoznačně za pravdu, takže to je skvělé. Skvělá i pozice samotné nemovitosti a my chceme tu investici zhodnotit, takže proto využíváme ten prostor, který je a plánujeme zvýšit o dvě poschodí, taková odlehčená konstrukce. Kraj chce do budovy i nadále soustředit některé kanceláře úřadu a vybudovat v ní chybějící jednací a zasedací místnosti, sdílené kanceláře a odpovídající sociální zázemí. Modernizací budovy chce přispět k rozvoji vzdělávání a podnikání v kraji. Myšlenka zásahu do 22. budovy se však už některým nelíbí. Již Baťa navrhoval zvýšení těchto budov o 2 nebo 3 poschodí dokonce, takže pokud my jdeme 2 nahoru, tak by z mého pohledu tam neměl být žádný problém. A je to zase ta taková možná i trochu filozofická otázka, jestli se budeme odkazovat Baťovi a k jeho myšlenkám pokrokového Zlína, budeme se snažit město zmodernizovat, anebo se budeme upínat jenom k tomu betonu a k těm cihlám a tvořit tady nějaký skanzem. Návrh revitalizace a nástavby budovy byl představen památkářům. Teď kraj čeká na jejich stanovisko k zamýšlenému záměru. Necelé 4 roky fungování má za sebou vsetínské senior taxi. Díky němu se uskutečnilo 17 000 jízd seniorů ve věku 65 let plus nebo držitelů kart ZTP a podobných. Kartu, díky které se senior taxi dá využívat, má vyřízeno 1300 vsetínských seniorů. Služba je dotována z rozpočtu města. V minulém roce, v roce 2021, nás stálo senior taxi 850 000 korun z rozpočtu města, kdy v podstatě samotní seniori platí fixní částku 25 korun za jízdu, zbytek doplácí město. Na letošní rok je v rozpočtu na provoz senior taxi alokován 1 milion korun. A to i proto, že o službu se postupně zvyšuje zájem, o čemž svědčí nejen statistiky, ale i srovnání s okolními městy. Vsetín vychází výborně, protože v podstatě necelé 4 roky provozujeme senior taxi a už má 17 000 jízd udělaných za sebou. To, když jsme se srovnali s Novým Jičínem, který je podobný jako my, tak my jsou tak v polovině, když to tak řeknu, té využívatelnosti a to, jak to mají nastavené. Senior taxi je svými klienty hlavně využíváno na cesty k lékaři, do lékárny, na nákup, poštu či úřady. Dobrou zprávou je, že město s touto službou pro své občany počítá i na přes rok. Tímto rokem končí dvouletá smlouva. My připravujeme zase soutěž v podstatě na další 2 roky. To znamená, že spíš jako
veřejnost to nepozná, ale my jako úřad musíme připravit výběrové řízení, tak aby zase nám sloužilo senior taxi i další dva roky. Chceme ho nastavením podobně, jak máme, tak se nám to osvědčilo v našem městě, lidé jsou na tento systém a princip zvyklí, takže jsme připraveni vyhlásit výběrové řízení. Ze statistik, které eviduje Vsetínský městský úřad, dále vyplývá, že měsíčně senior taxi najede 1800 km a nejvytíženější je v časech od 6.30 do 10.30. Až do konce března si mohou Pražané vyrazit za brusly do sportovního areálu na Františku. K dispozici tu je jedna z největších ledových ploch na území metropole. Máme to vlastně, dá se říct, největší kluziště, to je 20 metrů na 40, což je 800 metrů čtverečních a lidé se můžou dorazit každý den. My máme veřejné bruslení každý den a pokud potřebuji přesně vědět, jak se bruslí, tak je to na našem webových stránkách www.hřištinafrantišku.cz a víceméně bruslíme každý všední den od 8 od rána až do 6 do večera, v sobotu do 7 a v neděli do 5. Mimo klasického bruslení nabízí ledová plocha také možnost zahrát si hokej. Za tímto účelem je vyhrazen vždy pravidelně stanovený termín. Už leta tady vlastně, co máme otevřeno, tak jsme zřídili hokej, takzvaný hokej pro veřejnost, jelikož na veřejnosti nesmíte s hokejkama ani s plukama, aby se neohrožovali druhý. A jelikož vlastně let na pronájem je plný, tak jsme umožnili veřejnosti každou sobotu na hodinu a půl za 70 korun. Kdo přijde, hraje hokej, je to místo rybníku, protože rybníky nezamrzají, takže si tady můžu zahrát ten hokej jako hraju na rybníku. Podobně jako na veřejné bruslení, ani na hokej není potřeba předchozí registrace. Většinou chodí takhle těch 13-20 lidí, někdy víc, to je různý. Ale jako vždycky se sem vejdou, vždycky se vystřídají, vždycky hrajou takhle normálně jakoby hokejisti. No. V areálu nechybí ani možnost občerstvení. K dispozici pro zájemce je také půjčovna bruslí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Charitativní Tříkrálová sbírka je největší dobročinnou sbírkovou akcí v České republice, do které se každoročně zapojuje více než 70 tisíc dobrovolníků. Během 20leté existence sbírky se vykoledovalo už 1,5 miliardy korun. Jak je s letošní sbírkou na Strakonicku a Blatensku spokojená ředitelka oblastní charity ve Strakonicích Olga Medlínová, jsme se zajeli zeptat do domova klidného stáří v Sousedovicích. Já jsem z letošní sbírky nadšená. Vůbec jsme nepředpokládali takový výsledek, jaký se podařil. Vybrali jsme 733 tisíc a nějaký drobný, plus ještě běží do konce měsíce online koleda, takže úplně koleční výsledek to není, třeba ještě něco přijde. Oproti předcházejícímu ročníku Tříkrálové sbírky, ve kterém covid zabránil malým koledníčkům chodit od domu k domu, byl ten letošní zase normální. Povedlo se, že chodili skupinky, nakonec jsme měli dětí docela dost. Hodně nám pomohly i pevné kasičky, které byly na farách. Hodně nám pomohla jednota KOP, která do všech svých prodejen nám dovolila dát kasičky. Takže opravdu to úsilí lidí bylo obrovský a výsledek je nejvyšší za celou dobu trvání sbírky. Výnos sbírky je rozdělen podle předem daného klíče. Ten zajišťuje, že 65% vybraných peněz se vrací charitám, které je vykoledovaly. Tyto peníze půjdou na nákup aut pro terénní služby. Máme připravený projekt na nákup 4 aut pro terénní služby a ty peníze budou na dofinancování naší spoluúčasti. Tříkrálová sbírka se stala velkým svátkem solidarity. Pro koledníky i dárce je příležitostí začít nový rok dobrým skutkem, neboť vykoledované peníze pomáhají statisícům lidem v nouzi prostřednictvím Charity České republiky. Už jste někdy viděli svítící žirafu? A nebo obrovského hrocha, po jehož hřbetu se můžete sklouznout dolů? Jestli ne, přijeďte na Kopřivnou. Tady se můžete totiž vyřádit i se svými dětmi. Za sochami teď můžete vyjet nejen do Beskyd, ale i do Jeseníků. I letos tu najdete posetnění barevně nasvícené ledové království.
Nacházíme se ve ski resortu Kopřivná, kde v podstatě jsme společnýma silama zorganizovali ledové a sněhové sochy ve spolupráci se zoologickou zahradou Ostrava. Je to výjimečná akce, která je tady vlastně druhým rokem. Můžete se podívat po celém areálu, že vlastně jsou sochy jak ze sněhu, tak z ledu. Mezi ledovými zvířaty najdete třeba také rysa. My jsme si přáli, abychom dokázali vlastně upřít pozornost veřejnosti k tématům, které nesouvisí s covidem a které souvisí s neskutečně důležitými tématy, která prostě společnost dneska opomíjí. Ostravská zoo je známá tím, že je účastná těch mezinárodních programů, byla velmi aktivní. Možná i proto jsme tady vlastně udělali jednu z těch soch toho rysa. To bylo i ve znaku Ostravské zoo kdysi. Oni vlastně dělali velmi úspěšný reintrodukční program do volné přírody, vraceli rysy. A to si myslím, že je hrozně důležité. Sněhovou a ledovou krásu má na svědomí tým zkušených řezbářů. Ledové kostky se musí nejprve ořezat, sochaři je slepí vodou do ledové stěny a teprve potom se mohou pustit do tvorby samotné sochy. A máme tady asi 180 kostek po 80 kilech. Řezbářů bylo 6, vyřezali nám tady 8 soch, 6 je z ledu a 2 jsou ze sněhu. Já už jsem na ní koukala, je moc krásná. A teď mám nějaký očička, tak to budou nějaký sloníci. Lidé vnímají tuhle expozici pozitivně, nejvíce to zajímá malé děti, zastavují se a fotí si je.